Co si mám vzít? Není. Je to,
Ani se Lonu nedáš tam domů, to by bylo zase píču, ale by mělo tak si ho nejdám. Nedám, protože by mělo se odvést. A co ti půjdu, že když ti ho dám já, tak ti ho na zemi. Kam? Víš, co jsem říkal? No, abych si dala kolo nahoru. Abych si dal sedm nahoru. To neumím. Kdybych to uměl, tak bych si to tam dál nedal. Je to nejau. Potom to, otoč to, zadní to, zatoč to, potom to. Zvažku. Nebeš to, odkopíš, otočíš, zvedneš, zatlačíš, otočíš a zvedneš. To chápeš? Tak to uděláš ve smyčku, mám dva kralenky. Já nevidím, proč mi tam furt lezeš. Je to jako důležitý, Ale vzadu všechno, jako na to, že je tam chladnu vlastně, tak... To zůstal vlhko. Většina mě skončí se povědná. Nevím. Já to poslouchám. Já se to zabijem A co, kdybyste mu toho řekla, co by říkal on na to?
rovnoložený. Já jsem se řekl, že bych to já, takže ty lidi mám chytí mozek. Není nějakou věta, ale... A to myslí, jako to myslel vážně, nebo? Jsem si to myslí, jak je to stejné, ale jsem takový chytí mozek. Ale nepohledím. Není počet. Ty to není pokutoval, ne? Jako nenápadně.